Jo lidi, vyplo se mi to, takže to tu zapínám znovu. Ale tentokrát ze čtvrtého viny. Tam. Nesundal. Mi kloužou ruce. Jak hrom. Mě se to vždycky neseká. Já... Tady to musíme dát, se to seká. Teď půjdeme tady odsud, to nebude čekat, borec. Dostal to. Nic. Tak pojďme dát znovu. Teď to musí vyjít. Přece nejsme na bázi. Nejsme na bázi, přesně. Nejsme přece na bázi. My jsme pořádný Pavlov gang. Tak na film můžou zapnout Brukec. Nevím, skibiďáci jste, lidi, vy jste skibiďáci. Vy jste masivní skibiďáci. Já chtěl bych vám moc poděkovat za tolik odběratelů. Ani jsem nečekal, že bych vám to vůbec dal. Prostě jo, nevěřil si. No to už tak chodí. A dostal to. Si Boris myslí, co o mě. Myslím, že to se moc myslí. Pokud tady zase chci dostal to. Však říkám, on to nevyhrá. Asi modu nespěl, to nedá. Byla mega dobrá hra. A toto bude mega dobrá, A to nebylo to. Sakra. Schytal to. Nevychytal to, takže to schytal. Ne, já jsem spadl. No nic, kamu.
teď to dáme. Bez tak půjde zase tam. Tak můžeme dát teď Brookhaven. Jestli chcete. Neřešte, to byla moje sestřenice. Také máte svoji holku? Kámo, ti do prdele. Vadí. Já ti nakopu prdele. Ty už máš 1000 odběratelů, nebo kdy už se blížíš? Ještě hodně, ještě 500 další. A jak to natočí? Normálně? Na telefon. Počkej, no to slyšel? Jo? Jak? Pardon! Já tu mám mikrofon na tom. Ty Si tu za... Ty to tam prosím. No bohužel, já už hraju. Lajmu? Běžte! Ty tam stejně nebudeš, tebe tam vystřihnu. Da. Oni mě tu furt otravujou, protože to jsou idioti. Čekaj, a Pavel, oni vidí i tebe? Oni nevidí, oni jen slyší. Pojď. No, trvej, papa, a pojď. Tady. Pojď. No dobré, no tak to dostane. Nikdy si tě už nepřidám. Komu já ho nenávidím, já ho přísahám, já ho zabiju. Tak tady to asi ukončíme a zatím čau.